Za starých časů žil u městečka Rukapáň v tom potočním údolíčku, kde roste pět pačesatých borovic, havíř jménem Kuba Dařbuján. Aby měl střechu nad hlavou, narýpal z potočního břehu pěknou mastnou hlínu, nadělal z ní vepřovic a postavil si chaloupku tak, jak to sám uměl. Když to uviděli jeho kamarádi ze šachty, pustili se i oni do práce. Tak rostlo stavení za stavením, jako hříbky po dešti, a nakonec se tu zrodila celá havířská osada, která dostala jméno Kocanda. A do zahrádek jako dlaň sázeli ledaco z zeleného. A třeba, že havířina málo nesla, žili tu na Kocandě vesele a družně. Hluboko pod Kocandou, v tisícimetrové skále prorostlé stříbrnými žilami, se ozývalo ťukání havířských kladiv a řinkot nebozezů. To havíři navrtávali skálu a vytloukali z kamení stříbrnou rudu. Jo, zubata, jednou mi ta mrcha koukala akorát přes rameno, pohlídnu se, kdo mi to dejchal na ucho, a v tom ti mě prach, šouk, celý fouci mi to popálil. Sakramenská mizerie zatracená. Už třetí nebo zeskný prásk. A nehřeš, pohane, svatá Barborka to nemá ráda. A zrovna budu, hrom, aby to všechno vzáli s tou svatou Barborkou. Čím já nakrmím těch svých 11 hladových harantů. Zrovna teď, když máme posvícení na krku. Mami, dej mi kousek chleba, trošku, maminko. Nemám, děti, nemám chleba, nemám. Víte, děti, chleba se na nás rozhněval a odstěhoval se nám z chalupy. Ale počkejte chvilinku, až se Kubík vrátí pod krupaře, tak nám přinese mouku a napeču vám placek plnou plotnu, jo? Kubíku, zde! Co?
Tohle ti dal krupař Bašta? Dal. Topel prej může poslat havířský holotě na dluh. Ale bouku jen za peníze. Mikeš zlatý 20, Bařánek zlatý 60, Skalský zlatý 80. Málo si toho nalámal, Kubo. Platíval si za lepšího havíře. Dílo je špatný, pane Bergmistr. Žíla je slabá, skála tvrdá, nebo řezy se v ní lámou, jako by byly z perníku. Já nemám co dát dětem k večeři. Krupař Bašta nám poslal místo mouky popel. Tak skoč aspoň pro trochu mlát a uvařím dětem kaši. Slaďáci, páni slaďáci, prodejte nám drobec toho mláta. Nemůžeme. My nesmíme, až co řekne pan Sládek, pan Drohola. Tak pojď. Líbí jej odpustit z poubněnický hospody. Pšenice málo sypala a sedláci pijou doma syrovátku. Další. Z jablonecký hospody, pane starej. U nás je slintavka. Šenk mám úplně prázdnej. Další. Poníženě prosím z Narysovský hospody. Po pouti se mi to tam popralo a přes Polňáci utekli bez placení. Další. Z Dubenecký hospody. Další. Z Havířský hospody na Kocandě. Když oni havíři nejradši pijou na sekeru. Jedeš ven, ty potvoro! Už jde, holky. Ať mu padem do voka. Pane Sládek, prodejte nám drobec mláta. Jde o ty dobro, udělejte nám to. Ven z tího dvora, holoto havíska. By tak hrálo, cukrouškové, abych vám pro tu chudou pakáž kazil vaše pošušňáníčko. Šťastnej dobrý den, pane starej. Chuj to sem, Selek! Co mi sem lezeš, ty havířino umouněná? Kdybyste mi uctivě, prosím, dal trochu toho mláta. Ač pak potřebuješ mláto? Snad taky nevykrmuješ čuníka na zabíjačku. Ne, myslel jsem na kaši. Mám 11 dětí. 11 harantů má, podívejte se na nestydu. Sám si se nadělal, jak je mám živit? Chlapenecná? Koukej, kde necháte saždíru. Vidíši potvoru? Zasmíří na Kocandu. Kam tak jinám? To víš, k bohatým ne. Nám! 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 Nám
máš přeci jenom chlapskou sílu. Pojď mi pomoct toho mýho Matějovo bráchu. No to víš, že budu, Mariánko. Kamarádu vždycky rád posloužím. Zdař Bůh, Havířino. Zdař Bůh, starý kamaráde. Zaučil se mrknout, jak se ti daří. Musíme tě obrátit na pravej bok. Poprosila jsem Kubu. Ty moje holka nešťastná. Radši bys měla utéct kraj světa a nechat mě to dodělat. Už máš zase v hlavě brouky. Zakroj si u nás chleba, zrovna jsem přinesla od sedláka čerstvej. Co pak je to pro tebe nějaký život? Týden po veselce mě to zavalilo a teď tu ležím už třetí. Už prázdné. Jako Lazar. Takový boha prázdný řeči. Naděl pámbu, dobrej. Oni jako pevník. Se musím schovat harantům. Tak jim vem tohle. U nás by stejně stvrd. Na poplátku, Mariánko. Až já budu mít, tak i ti udělám radost. Nemám chleba ani sejra, kočka mi ho všechno snědla, udělala kšt. Pomalu na každýho se dostane. Kubíku, rozdělím to. Děti, neletěla tady dneska vrána. Já jsem si to vypadal. Zase holka. Zdař Bůh. Ta mě zapotila. A plát dostanu na svatýho nikdejše. Tak vidíš, Kubo, narodilo se ti 12. Dař Bujanče. No tak, když není tak zlé, to máš, holka, naješ se. No, dětem už jsem dal taky nějaký sousto. Když nebudeme moc toho pohánka ani pokřtít, kdo pak nám půjde za kmotra? No přece. Každej kamarád Havíř. My Havíři držíme vždycky při sobě. No, držíte při sobě a všichni jste chudáci. Budou se nučit, aby dítěti dali něco do kolíbky a přitom to vlastnímu volhubi utrhnou. Co by v tom byl hrom? Však já nějakýho kmotra seženu. Zdar Bůh, dědo. Zdar. No? Tak co bys rád? Ale narodilo se nám 12. dítě a pro samou bídu ani kmotra neseženeme. No, já bych třeba šel. Co pak byste zač, dědo, že jsem tak smělej? Na to bys, Kubo, nepřišel, kdo jsem. Ale aby si věděl, koho Markýtě přivedeš do domu, tak já jsem sám pámu. Mor hádry. A já zrovna dneska hromem proklel svatou Barboru. Já vím, říkala mi to. To, jak si zlomil ten třetí nebozec, viď? Inu, jsou takové okolo stojičnosti. A vy jste opravdu pámbu nebeskej? To jsem, Kubo. Na mou duši. Doopravdy, věř mi to.
Tak já vás za kmotra nechci. A proč? Protože pán Bůh je dobrý jenom pro bohatý. Chudákům není spravedlivý. A co pak chceš, Kubo? Kmotra potřebuju. To jsi přišel na toho pravýho, Kubo. No proč pak ne? Tak pojďme. Počkat. Co pak jste zač, že jsem tak smělej? Trombolante mordomáro. Tak já ti to povím. Jsem samotný rohatej. Bratříčku, rixum fixum terra fixum rovnou z horoucího pekla. Když ty jsi čert, tak táhni k ostatním čertům, tebe já za kmotra nechci. A proč? Máš země na ráno, co? Starou pelu na ráno. Protože jste stejný jako ty nahoře. Kdyby si byl drobátku spravedlivý, tak si musel toho měchatýho pandrholu na nejvostřejší vidle napíchnout. Kmocháčku. Co pak? Neulehčil byste mi v tom mým trápení? To já už mnohým lidem ukrátil trápení. Jen řekni, co bys ode mě potřeboval. 12. dítě potřebuju okřtít. A kmotra nemám. No, Kubo, jestli stojíš zrovna o mně, tak já teda půjdu. Tak jdem. Kmotráčku, co pak jste zač, že jsem tak smělej? No víš, Kubo, leda jakej nejsem. Pojď, já ti něco ukážu. Už víš, Kubo, tak se podrž. Já ti to povím. Já jsem samotný smrťák. Jestli ty jsi opravdovský smrťák, tak pojď klidně dál. Ty jedinej jsi na boháče i na chudáky stejně spravedlivý. Pánbu požehnej. Všecko tvoje? Všechno moje. A je pak se bude jmenovat tohle 12. Jo, sakra. To já si musím napřed vypočítat. Andulku máme, Kačenku taky, Pepinku taky. No snad... Baruška, ne? Tato, Barušku už taky máme. Jo, vidíš, sakra, na to jsem zapomněl, Barušku taky máme. Tak kterou vlastně nemáme, Kubíku? Vendulku, to já bych rád. Dobrá, tak se budeme jmenovat Vendulta. Neblázni studenou vodou, když bys toho mohla mít smrť. Tak, ty budeš naše Vendulka. Je
Jako? Poslouchej, Kubo. Já jsem tomu vašemu dítětku nic nedal. Já jsem chudý jako kostelní míš, krom ty svý kosy nemám ničehož nic. Víš co? Dej se na doktořinu, ať máš po mně aspoň nějakou tu památku. Na doktořinu? Teď umím sotva číst a psát. Ale k takovej doktořině, jaký já tě naučím, to ani potřebovat nebudeš. Když budu stát v nohách, kurýruj si, jak chceš. Jak budu ale stát v hlavách, tak to je konec. Utrum a hotovo. To už se mě do řemesla plíst nesmíš. Matec, ty bošrňo, to pak nepůjdeš našich... Tu. Lidičky. Lidičky, kde jste kdo? Pojďte sem, honem, lidičky, pojď, koukejte. Co se děje? Kubu chytá fantaz. Pacholek, nezdárná, máme ruky, je nekřesťanská. Aspoň kdyby se nedělá z lidí špiťou zrata. Natrasený saně mordiánský, co mi tady kazíte živnost? Já jsem kostelu, pane Deska! A vidíte? No vidíte ho, ženský, toho blázna, pořád měl jednu, co s ním mám dělat? Děko! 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 Kubo, utíkej! Neboj se, já jsem s tebou! To víš, kamarád, ženský, před těma je nejlepší utéct. Matějčku, já bych tě zkusil vykurírovat. Měj, Kubo. Mně už nikdo nepomůže. Počkej. Já si to musím napřed proštudírovat. Ne. Je to já? Vidíš, to není tak zlý. Jak by jsme... Co pak to tam máme? A je lívancový těsto. Nedejchej a ničeho se neboj. Dělej taky. Rány boží, on mu rozmazává těsto po břiše. Puste, já si dovnitř dostanu. Puste. To chladí to. Člověče, teď já jsem zdravý. Já jsem zdravý! Vidíš je? Negerý? Teď si to vyřídím. Ještě s tou potvorou. Ty mrcho, jedna tobě já zasolím. Na tobě jsem se trápil celý 3 roky. Mrcho, jedna! Matějíčku, ty moje zlato! Mariánko! Pust, Mariánko, pust! Ať to dílo... Počkej! A kde pak budeš spát? No s tebou, Mariánko. Však nám jedna postel stačí. Žáž Bůh. Počkej,
Neřekneš to, bábě? Neřekneš? Neřeknu. Tak zdař Bůh. Ale upřímně, kamarádsky, neřekneš to, báb? Můžu se spolehnout? Znáš mě? Tak ještě jednu. Dvakrát, víš? Vidíte ho, dětka? On tady druhý a my ho scháníme po celý Kocandě. Co hulákáš? Myslíš, když jsi teďka doktor, že si na starého havíře můžeš ozvírat chlebánu, víš? Doktor chceš, ale z havíře nemáš ani pso, mlíčňáku. Hele ho. Zasbůh. Matěj, ty kluku milionová, tak si tý potvoře zubatý přece uhnul. To tuhle Kuba. Co Kuba? Svatá Barborka, to si pamatuj. Hej, šenkýři, dali nám na sekeru a i to pořádně oslavíme. Jo, na sekeru? Nemůžu. Do zejtřka, škrholo. Zejtra do kurírován, bude peněz jako kvítí. No tak přijďte zejtra, až budete mít. Koš a nalej. Až dostaneš z lakoty obytě, postavím tě na nohy. Mariánko, půjč nám na pivo. Však zejtra vydělám, půjdu na šichtu. Na zdraví, na zdraví. Svatá Barbora, pána poctivá, havířům pomáhá, domejla chleba, do černej žen zemskej, snímá cestu bůje. Šenkýři mísu i trnic, ale ať jsou pěkně horký. Jo, to bude nesnáz. Ten stříbrňák už jste dávno probendili. Povídám, přines, když poroučím. Kdo platí, ten poroučí. A kdo poroučí, taky platí, že jo? Pro boha, Matějíčku, já je tak dlouho střádala. Já vím, holko zlatá. Střádala jsi mi na rakev, víc? Tak my tu rakev dneska propijem. Zlatej 20, 20 i trnic. Zlatej 30, 2 zlatý 50 a čtvrtně piva k tomu. Ale to čtvrtně si narazím já sám. Narážej, Matěj. Tak. Já vám dám na sekiru. Tak jsem se přišel ke svým penízům. Dáš ty prostě pryč. To jsou moje peníze! Tvoje pivo a i trnice, penízky jsou moje! Prosím, panský, já tě předlnu vedí! Já vás naučím! Vy holoto havířská! Počkejte, počkejte. Nechte ho. Však on mu ten měch brzo splaskne. Počkej, ty plán. Pana Havíru pomáhá domejvat chleba do temnej děl zemskej, snímá se stupuje káhanem nebeským, káhanem nebeským cestu světluje. Barborko. Zdaš mu. Koukej. Já mám kapci plný trnic. To koukáš, co? Chceš taky trnici? No ne, nesíš se, řekni, chceš? Víš co, já ti jednu donesu. Počkej tam. Ale jsem u tebe. Jsem u tebe. Já vem si, jsou ještě teplý, nechce. Ne. Lidičky,
Pomoc, je. Co je ti, dětku? Je. Ona mě schodila, ona mě kopla. Počkej, po druhý ti zas přinesu jitrnici, mrcho. Stalo se ti něco? Je. Koleno je v troubě. Na hlavě mám bůh jako pěs. Můžete se postavit? Já nevím. Jakáž pomoc, Matěj? Musíš ho vzít na záda. Vem mi. Počkej. Uva, kamarádičku. Nevěřenskej. Všetky jsou mrtví. Ta svatá barbora. Stávej! Kubo, stávej! Před chalupou je spousta lidí. Nespí, stávej! A hejdy kurírovat, ať máme co dát dětem k obědu. Hajdi domů! Všichni nemocní do postele! Já si vás obejdu a uvidím, co a jak. Nejdřív k nám, pane Dařbujan. Pláteníkovic Verunka už se bere k hodině, do večera nevydrží. Verunka? Fuj, to je smradu jako v starý hradu. Babi, a louven, si zase neručím! Zatracený, babi. Tak se na to podíváme. Sakra, to je divná nemoc. Od kdy pak ta panenku trápí? Od letošní pouti. A který mládenec jí v omuzice nejvíc prováděl? Ale ten Kovářskej od naproti, však jsem jí řekl, že jí v obě nohy zpřerážím. Jo, jak ten mordus vzal počátek od Kovářskýho? Dá se vyléčit zase jenom s Kovářským. Ne? A který to je? Ten nejhezčí, kudrnatej. Aha. Hej, ty kudrnáči, pojď sem rychle. No, chutě, v oknem. Dveřma by tě možná nepustili. Beno to! Počkej, počkej, pláteníku. Když mám dcerku uzdravit, tak buď sticha. A ty jí dáš 12 hubiček, rozumíš? Nech nás. 12 hubiček. Ale pěkně upřímnejch, aby zčervenala jako ručička. No, co koukáš, šup. Počítej, aby nešidil. Pátá, šestá. Sedma. Počkat, teď jsem to splet. Nevadí, nevadí. Jdem to znova a hezký po pořádku. Šestá, sedma, osma, devátá, desátá, jedenáctá, dvanáctá, dost! Teď utíkej, aby mi jste nehuboval. A za uzdravení dostanu zlaďák. Pane Dafariane, prosím vás, pojďte k nám, k našemu dědečku. Nebláznete, ženský, že se nemůžu ke všem najednou. Drahý Kubo, pojď k nám. K nám půjdeš nejdřív. A basta, však si nám růžen 2 zlatý za mouku. Jenom 2 zlatý, paní maminko. Ten včerejší popel, ten byl dočistat a darmo. Prach sakr,
na to mě to mene. To je dozvědeš. Tak se podíváme, co je to za divnou nemoc. Jazyk. Oko. A co tohle? Aj, to je přetěžkej mordus. Vypadá to jako houser. A zatím je to carborundum sequestru. To by mohl být krupař taky do večera na prkně. A jestli pak udělal poslední pořízení? Právě boží. Ne! Muži, píš, honem, všecko mý ženě, Filoméně. No, píš. Neskojíkejte, pan tatínku, však já vás toho dostanu. Myslíš? A na který způsob mě chceš kurírovat? Na který? Těstem. Matěj Klofát běhá jako křepelka. Těstem. Tak jo, na svý zdraví já si to můžu špendírovat. Si máte díži, největší, co máte. A nanoste do ní vodu. Jenom ne studenou. To by byla moje smrt. Tak, a teď pytel posvícenský vouky. Ale ať je žluťonká jako květ. Čup, pan tatínku. Hezky se skrčte na bobeček a za chvilinku bude po bolesti. Já nechci. Se vám to nelíbí, já toho můžu nechat. Napiš, mužičku, napiš pro jistotu, že přijel. Že přijel kopací Filomén, napiš. Pomáhá to? Hrubátko. Tak vydržte ještě chvilinku. A budete jako rybička. Už je to lepší? O něco. A co teď? Na vůduši. Přestalo to, jako když utne. Filoméno! Já jsem úplně zdravý. Peter, Mouky je zničený. No, moje mění je zničený. I kde pak, pan tatínku? Mění vám zůstalo celý. Jenom za to kurírování mi zaplatíte 2 dukáty. A i grešli nedostaneš. Jsi mi dlužen moc peněz. Nedáte? Rozmyslete si to. Už jsem řekl, ani grešli. Carborundum ultra sequestrum, teď! Počkat, teď už to bude stát 4. Za Bůh. To seš hodnej, Kubo, že jsi přišel. Toník se nám tratí před očima. A co doktor? No, ten zdejší kokta. Doktor?
Ten je stejný jako krupař. Peníze na dlaň, jinak nepřijde. No, já se na kluka podívám. Co pak se mu dávali? No, co tak lidi poradějí zadarmo? Studený obklady, teplý obklady. Nějakou tu mateří doušku, heřmánek. Kamaráde, já ti dám medicínu. A? Víš, jak se jmenuje? Bostom duplicatum. To budeš užívat dvakrát denně. S chlebem, a? Nebo radši třikrát. Ale Kubo, milej, jsme na tak drahou medicínu vzali. Kde? Tady. Tohle od tebe nemůžeme vzít. Ale to platí krupář. Já jsem mu tu vaši medicínu předem započítal. Dej si na to studený vopka, blázne stará. A já doběhnu vedle pro Kubu. Nikam nepůjdej. Ten všivák je stejně vším vinen. Proklínal svatou, pojď mi to, svatou Barborku. Ona si to spletla a potrestala mě. Lidičky, dějou se zázraky. Kuba, městečku uzdravuje dům od domu. A čím pak? No čím pak, to je to hlavní. No řídkým těstem. Na chlup tak jako klofáta. Stará, podej mi to těsto, co máš zadělaný na lívance. Unem. No dělej. Tohle to trvá. Hehe, co mi ten moula, to já trefím taky. Pojďte je posvícení, pojďte, vezte si, počkej. Tati, dajme, tati, dajte. Barbido, posvícení je tady. Tuhle to mi zapíchněte. Se mu přitížilo. Je to marné. Musíme zvolat konzilium, než bude pozdě. Tak máš. No, nebo stejkej se. Ty zahrát solo a šup s holkou dokola. Tak já ti přivedu sám, ty pambulo. Hej, muzikáři, chytej dobře.
Lepší je ten kovaříček umouněnej, nežli je ten lokajíček premovánej. Kovaříček chytne perlík ne do díla, lokajíček po pokoji kosti sbírá. Moribundus, páni kolegové, podle mého rozumu moribundus. Cože? Moribundus. Ano, ano, zcela určitě moribundus. Říkají, že to je moribundus. Das Bujana. Pokláme se, Živenko. Tadyhle, prej vám naše paní posílá posvícenskou vejslužku. Dej pokoj. Dětelnice? Snad ne, paní Pandrolová? Jo. Náš pan starý je tuze nemocný. A proč pak k němu nezavoláte doktory? Když já vás musím přivést, jinak budu byta. Koukej, ty hloupá. Řekni, paní starý, že by se Das Bujan přišel podívat na Pandrolu, kdyby do rána tyhle borovice obrostly samýma jitrnicama. Rozuměla jsi? Jo. No tak utíkej. Jo. Jsme tady dva, kamaráda já, my to vývo zaplatíme, nikoho se nebojíme. Kamaráda já, kamaráda já. Rozvůj, naběhni mu. Na něho obijou. Prasí ho, uznal bych a já ho bychnu. Mladisku, co to říkí? Ho úplně udlučou. Nechá dost. A teď toho posledního mám rád. No ale tam horunu pohudu. On to bude stejně někdo přespojit. Kamaráde, pojď. Nebo se dají i do nás. Pojď. Co pak nám nesete? Vlás, vy račte být ten nový doktor? No to jsem. Já jsem taky doktor.
Tak co vlastně chcete? Prosím vás, nevíte náhodou, co je to moribundus? Moribundus? Jo, moribundus, to je strašná choroba. Někdy smrtelná. A jak se rozpozná? No, různě. Koktáním. Koktáním? Jak se vyléčí? Všelijak. Penězma. Za kolik? Řekněme 2 zlatý. No, ne, není to trochu moc? No tak tři. A to by šlo. Dále. Zaspívejte něco. Moribundus, moribundus, moribundus. Probudíte mi garanty. Pianko. Moribundus, moribundus. No vidíš, já jsem zdrav. Děkuji vám, pane doktore. To jsem rád, že už nemám a nikdy nebudu mít ten moribundus. Kubo, stal se zázrak. Na mou duši zázrak. Představ si, že na sosnách rostou vítrnice. Vítrnice! Co blázníš? Pokud se v ní bouřit lidi. Ale jen pojďte teda, však uvidíte. Děti, pojďte chytat. Teta, to jsem já. Na našich sosnách rostou jitrnice. Děcky, pojďte! Včera bylo posvícení u pandrolu, dneska je pěkná hodinka na kocandě. Berte si, ženský, na všechny se dostane. Tamhle ty porodice jsou taky plný jitrnic. Zarbu v děku! Ty prach, sakra! To tě kopla svatá Barbora rovnou do kolena. A taky tohle. Jo, ukáž. Nešahat. Sakra. A co pak jsi na to dával? No co by? Lívancový těsto. Ty balávky, dětku. Ty jsi masožravý jako vlk, na tebe každý těsto slaví. Kubíku, natrej dětkovi košíky trnic, ať se nám brzo uzdraví. Hařej, a plnej. Tak, ještě moc. Marná sláva, přece nám neumím dělat ty zázraky, jak se patří. Když já trouba zapomněl říct, aby narostly taky kroupový jelita. Tak, Kubo, nemáš čas. A honem nasedat. Kam lečte, milost paničko. Pan Drholovi je zle. Co pak to nevíš? Mě bylo ve čtvrtek taky zle. Když na mě pan Drhola pustil pivovarský psi. Kušte, holo to nenažraná. Co pak si včera neslíbil, že přijdeš? Jen co prej ty tvý sosny obrostou jitrničkama. To je pravda. Ty jitrničky skutečně do rána narostly. Tak já teda půjdu. To se ví. Ale napřed by muselo v našem potůčku téct s proudem pivo, aby bylo tu masno tučím spláchnout. Ty jsi se zjančil, Kubo! Nezjančil, paní pan Drholová, já vím dobře, co povídám.
Kazbuján se nepojede podívat na Pandrholu, dokud naším potokem nepoteče vaše pivo. Chce nás přivízt na mizinu, muži drahej. Pivo prej musí téct s potokem, jinak že nepřijde. Víď, že ne, Pandrholo. Víď, že se bez toho uličníka obejdeš. Dost škody na prasatech. Pandrholo, nebo myslíš, že jo? Celý sudy našeho drahocenýho pivíčka vylej z Bůh darma do potoka, aby ta chamrať měla bene? I co, kamarádi, z našeho to není. Tak ať se klapí na kocaně jednou pěkně pomil. Haló lidi, rychle pojďte sem, ale jsem do nepiva. Na mou duši pojedu, paní maminko. Ale já jsem Níčko, velký pán. Musíte pro mě poslat do chalupy dva páry pivovarských volů. Což pak o to je to nejmenší. Jen abys doopravdy přijel. Když to slíbím, tak přijedu. Ale... každý ten vůl, ať má pěknou mysliveckou uniformu a klobouk s brčkem. To je mý třetí a poslední přání. 32, 85, 28. Tak jak jsem řekla, 4 myslivecký mundury ušíte. Zítra po ráno to musí být. A ne, abyste mě postříhali zbytečně moc sukna, nebo vám to srazím. Ano. 90. A má to být s vestou jemnost, paničko? A nebo bez vesty? Líbám.
Tak jedem. A jedem! Hezký umovněnec už je tady, pan Droholo. Když jsi mě tak opěnlivě volal. Tak, Kubo, co je? Dej se do kurírování. Milá paní, tomu vašemu pan Droholovi už žádná pomoc není. Ty lumpe! Ty švindlíři, prasata si vymámil, pivo si prolil štánem, tak teď kurýruj, si tě dám zavřít. Tak abys věděl, pan Droholo, když se tady před mýma očima napráskneš toho bláta, co si nechtěl dopřát mým dětem na kaši, zachráním ti život. Mláto sem, pěknou mísu mláta a velkou žíci. Ať se má pan Droholo jednou na světě tak dobře, jako havíři. Potřebuju 4 silní chlapy! Tak, to mi stačilo. K mocháčku. Já ti toho prožrance za nějaký časek vrátím. Jak si to představuješ? Jaký pak časek? Já mám svý instrukce. Do dnešní půlnoci ho musím odevzdat z pekle, nebo z toho mám pěknou polízanici. Je, do půlnoci. To stíneš ještě 10krát. Pojď, já ti něco ukážu. Bajo, ženo. Bajo, úplně zdrav, jako za starých časů. Hned mi dej upect kus uzenýho bůčku a zelí hodně mastný. A kalhoty. No počkej, počkej ti, potvoro umouněná. To mláto přijde draho. To víš, já mám službu jak řemen. Nepak při mým řemesle pít. Ano, tak pro jednou. Teď oni ty hořejší taky nemají oči všude. Počkej mi hodinku. No, ať nemám s tou doktořinou ostudu. Tak na bratrství se napít musíme. To je marných moc se. Ať slouží. Napij se, bratřičku, napij, že vám to pasáre platí. Napij se, bratřičku, napij, že vám to pasáre platí.
Franca nech platí. Jestli by pak k mocháčku dokážeš dole. Dívej se. Stává se. Výborně. Výborně, kamaráde Zlata. Víš, že to tady spolu do večera přečkáme. Jo, sakra. Kdybych já neměl takovou zodpovědnost. Ale zodpovědnost. Takovou pak zodpovědnost, kamaráde. Radši si zaspíváme, jo? Glok, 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 glok. Ty to neznáš? Ne. A. Tak kterou znáš? Začni. Já jsem úplně zapomněl, že ty jsi vlastně smrťák. A já tě naučím tam tu. Klo, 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 přidej se. Klo, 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 Ria, jak se to pivečko pivava. Klo, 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 Ria, jak se to pivo pije. A po tomhle následuje, já tě to naučím, dávej pozor. Když se napil, no tak sakra, přidej se. Když se napil, utři bradu. Utři bradu. Podej svým. Podej svým. Kamarádu. A dál to znáš. Gula, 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 gula. Kam jdeš, smrťáčku? A tak. Já ti toho prožrance Pandroholu vrátím, jen co se drobátko se žezí. Brou noc. A sakra. Smrťáčku. Neblázni. Ty není ještě všechno vypitý. Pojďte. Au, chase, vemte kladiva a za mnou. Musíme zabednit ten největší sud. Řádně, ať tam nezůstane ani škulinka. A toho umouněnce hoďte k prasatům. Kolína, povalečná! Já vám ty kosti proženu, dermochlebové! Má se to mláto zapařit? Tak rychle, rychle na rybáci! A vida, pane starej! Jak vám to zdravíčko slouží? Jsi se probral z opice? Co mi sem lezeš, umouněnče? No, nějakou tu zlatku jste mi dlužen za kurírování. Jedeš odsud, či beničníku? Co pak si mi udělal málo škody?
Tak on si tě smrťák najde. A nenajde, nenajde. Toho jsem dobře uklidil, ty hňupe. Zdař Bůh. Fuj, ty vypadáš, chlape. Jako kdyby si celou noc prospal v prasečím chlívku. Markýtko, já ti slibuju, a tobě taky, že už se napití do nejdelší smrti ani nepodívám. Jenom mi prosím tě, udělej trochu slepičí polivky. Ať si spravím chuť. Co je? Podívej se. Kubo, já snad blázním. Tak tohle to se mi stalo dnes už po třetí. To se asi smrťák ztratil ze světa. Nemám! Nemám! Odbogáři vesnický! Sami mají a lidé nedají! Nejlepší je mu to vyklou! Vyklučeme mu to! Lidičky, to je hrůza. Člověk se ani oběsit nemůže. Brambory. Zas ty prašivý brambory! Celý týden brambory! Zas ty maso! Maso! Pomozíte, víš, že nikdo v městečku nemá maso. A já chci maso! Já musím mít maso! Boha, měj rozum, nepouštěj ho, radši se drž Kubánku. Neblázni, co by mi teď mohl udělat, teď už jsem zase zdravý jako řípa. Vyražte víko! Prase počká, ty seš přednější, pan Drholo. To vypadá, jako by zvonili umíráčkem. A za nějakýho bohatýho. Slyšíš? Pole, louky, dům. Pole, louky, dům. Kdyby to byl havíř, tak bude jen šuptám s ním. Ale teď přece smrťák. Už je smrťák zase na světě. Ale já za nic nemůžu.
Kde jsi byl, svaťáčku? Sudě, zabedněnej. Ty Kubo, kdybys neměl tolik dětí, já bych tě nejradši. Já vím. Teďka budu mít nahoře pěkný rambajs. My jsme hold na to bratrství neměli tolika pít. Neměli. A nejíst mi dodalo to glo. Ještě dneska mám na patře takovou divnou chuť. To nic, smrťáčku. Já tě vykuríruju. Tu máš. No vem si, neboj se. Ty Kubo, ale tahle okurka, to je tvý poslední kurírování. Já ti slibuju, že nebudu víckrát pít. A já, že už nebudu nikdy kurírovat. Platí? Platí. Poslouchej, tam já zpravila chůř. Neměl bys tam ještě jednu? Ale jo, vem si je všechny, prostrýčka příhodu. A kdyby ti bylo smutno, přijď se za mnou podívat. Ale na šachtu, kamaráde, ne. Ty bys si měl nás a víře nechávat vždycky až na konec. Smrťáčku. Zdař Bůh. Tak buď zdrav, Kubo. Prosím tě, co jsi tam drmolil? Ale nic. Vedeš pryč, podvodo! 13. to už by bylo moc, leď ke klofátům. Tamhle tebe čekají už 3 roky. Tak co, Kubo? Nepůjdeš náma na šichtu? Toť se víš, že půjdu. Teď já bych bez vás stejně nemohl být, vy stará havířino. A bez tebe teprv ne.